On nejlepší hráč domácích Bulldogů Lukáš Mráz, jak ho hodnotíš výkon v dnešním zápase? Tak pozitivně, máme bodík. Výkon určitě zlepšení oproti včerajšku, ale bylo to asi aj zapříčiněné tím, že jsme změnili herní styl. A super to nečakal, odskočili jsme a potom si to postrážili. Co podle tebe zlomilo dnešní zápas? Asi změna toho herného štýlu. Kladno to nečakalo, co v podstatě chápem, ale určitě se připraví na další zápas a my budeme asi muset ještě něco trošičku změnit a zase jich trošičku překvapit. Děkuju. U mikrofonu hlavní trenér domácích Miroslav Vybíral, jak hodnotíte výkon dnešní v zápase? Dnešní výkon hodnotím velmi kladně, protože když srovnám včerejší a dnešní tým, tak to byl úplně někdo jiný a za to jim moc krát děkuju, protože dneska jsme ukázali mod playoff, to znamená bojovnost, nasazení, chtíč a od první do poslední vteřiny zápasu jsme byli my, kdo diktoval tempo hry a o to víc mě těší, že jsme reagovali na různé změny, na taktickou vyspělost a tak dále, takže bylo to za mě super a doufám, že v tom budeme dál pokračovat, protože pokud budeme hrát a plnit taktické pokyny, tak to bude fajn. A hlavně pokud budeme držet tady tu náladu, do které jsme dneska vstoupili, tak nás to bude bavit všechny. Bylo to dneska super, bavilo to podle mě diváky a doufám, že v tom budeme pokračovat, protože to je ta cesta, kterou jsme dneska viděli. Děkuju. Mikrofonu nejlepší hráč hostujícího Kladna Jakub Bouslávek, jak hodnotíš dnešní zápas? Tak dnešní zápas, tak bude se mi hodnotit těžko, jako jsme prohráli, takže to je určitě velký mínus, ale na druhou stranu po nepovedený druhý třetině, kdy jsme prostě spadli v hlavách, nebylo to od nás kvalitní výkon, tak ve třetí jsme se dokázali vrátit a myslím, že jsme Brno potrápili a bojovali jsme až do konce, takže takhle za mě hodnocení zápas. Co je třeba zlepšit do příštího zápasu na Kladně? Tak Bulldogi začali hrát trošku jinak než včera, myslím si, že víme, jak proti tomu hrát a myslím si, že se na to připravíme na tréninku a takže po nějaký taktický stránce se určitě připravíme líp než dneska, protože jsme na to nebyli tolik připravený a jinak myslím si, že to bude vyrovnaná série. Děkuju. Telefonu hlavní trenér hostujícího Kladna, jak hodnotíte výkon dnešní v zápase? Tak bylo to ubojovaný utkání. Herně asi nic moc pro diváka, ale vyrovnaná série bude, s tím jsme počítali a Brno dneska změnilo herní styl a to rozhodlo. Děkuju.